se Maky a víte zase se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Venda tady není, ale to vůbec nevadí, Ben už je ve hře, já ještě ne. Máme tady escape, kdy budeme utíkat od zlé královny, což jsem zvědavá, protože teďka už to vypadá strašně magicky a tak. Už tady, když máte ty krystaly, já mám jí, ale bychom mít tady kacenu, takže jsem na ní zvědavá. Dáme si samozřejmě easy a uvidíme, co to bude. Ježišmarja, co to je? Chtěla jsem jít poklidnou tu kaceru, bohužel, pardon, tohle jsem musela reagovat. Můžete mi říct, co to je za mašku? Já nevím, už to je nějaká maška. Jo, počkej, myslíš tu královnu? Jo, jasně, to se divím. To je tak škaredý stvoření, ale chápu, chtěli jsme jí vlastně ukrást její zlato bohatství, tak jasný, že nás prostě chytila a hodila nás do želáře, což my se budeme chtít od tamtuť teda dostat, což jdem se na to vrhnout, Vendo. Dobře, tak jo, jdem na to, prostě musíme se tady odsud nějak dostat, takže asi musíme... Ne, jako meč jsme to tamtuť vytáhli z těch řetězů. Jo, půjdeme zadem. Jako nepatrná hudba tam je, já si to jdu zvýšit pro jistotu, kdyby náhodou. Krása, už to slyšíme, si to jsem dneska už dávala Robux navíc, ale opět prostě, ne. A celou dobu nás teda bude provázet tahle ta kostra, nebo lepka no, vlastně. No, ta lepka, asi jo, no. Ta lepka? Jinak, musíme tady sbírat tentokrát srdíčka. Srdíčka, já to vidím vlevo dole, takže vůbec mi to nevadí. Tohle mi trošku připomíná takový... A jak se to vezme, jak máte v Shrekovi, takovou tu místnost, když má ve dvojce, kdy Shrek chce být člověk, nebo chce mít lásku až do konce života, jak tam má velkou místnost s těma pohárama, lektvarama, tak něco takového mi to připomíná. My jsme vlastně teda rozbili tohleto a musíme se teda dostat do... VT. No, musíš jít úplně totálně dolů. Má se skoč. A já nechci ale úplně se skočit. Musíš úplně nebyl až tady dolů. Tady právě se nesmíš dotknout těch dobrý, v pajků. Pohodě, jo. Nej tady někde sedíčko, já bych chtěla sedíčko. To je pravda, já jsem jí úplně zapomněl teďko, no, tak to už je teďko asi jedno, no. Tak to se asi jako nedozvíme, jestli tam nějaký bylo. Ale teda, ježíš. Zase checkpoint, je dobrý, že to samozřejmě můžete to skočit hned úplně všechno naraz, což mi dělat nebude. Tady ten lechvar. Ale jdeme dál. No. Kraso. Tam skočíme. To je špíje. Dobrý. Mám to. Ven to jsme tu rozpalu. Dobře, jdeme na to. Jdem dál. Teď hustý, jak tady máš pod námi, jak se to všechno točí a takhle. To je nějaký stroj, kde jsem byl třeba v hodinách nebo něco takového, což jako nejsme, jo, ale bylo by to cool. Právě, druhý srdíčko. O, jo, mám taky druhý, tak dobrý. A jdeme tady po lustrech. Cože mě zabili tam ty krystaly? Ty krystaly, toho se nesmíš do... Ty vogo, no tak to bylo celku daleko, chápu, že tam byla ta římsa, po který jako můžete jít, což já jsem nechtěla jít, ale hold už musíme. Jak jsi zaspala? No jo, no. A jdeme teda dál po kolečkách, po nevím čím, a je hustý, jak je to všechno ze dřeva. Musíme tady vyčkávat na správnou chvíli, kdy máme skočit dálu. Dobrý, tady pojď a jdem dolů. Teď to vypadalo. Teď to vypadalo, kdybys mě schodila, že... No, tak vypadni už. Co je? Ta babka po nás něco hází! Tam je nějaká bába už. No to je ta královna, ne furt. Aha! Ježiš, a jo, my jsme na jím stole! Na jím stole, bereme tady klíč a utíkáme. Tohle je jako její jako obývák, nebo jídelna, nebo něco takového. Jdeme tady po knížkách, teda směrem nahoru. Trošku to vypadá jak takový ten symbol, jak čaroděk, nebo něco takového. A musíme sebrat očividně více klíčů. Jo, tři. Máme dva a tamhle třetí. Tamhle vidíme třetí. Ještě ta bába, ty jo. Ještě k tomu, jak udělá takový ten... Chápeme se. Jo, no. Ale víc je divný, jak ona má ten hrudník minimální. A ta hlava a všechno je obří. Ty boky, no jasný, ale tak to jsou většinou taky jenom výstuže. Teda ta hlava ne, jo, ty boky, ano. Výstuž pro hlavu. Ne! Dobrý. Tak můžu jo, otevřít? Máme všechny a můžu otevřít teda dveře. Jdeme dál. Máme a tady to bude asi efekty. Speedy run. Já jsem ten speed nedostal, jak to, že ty ho máš?
Já nevím, já ho měl chod bez problému. Čekala jsem, že tady bude srdíčko, nebylo. Divný. A opět padáme směrem dolů. Dobře, jo. Tady jsme to teda vystihli. Kostlivec. A budeme jako, teďka nevím, jako jestli máme skákat ještě níž. Jo, asi jo, níž. Ne, musel jsem zas umřít. Neumíš si vybírat správnou cestu. Furt padáme dolů, dokud mě budou očividně otevřený ty dveře. Bych teda pochopila, což teďka už máme a je prostě tady ty skřítkové, nebo prostě to, ty, já nevím, okolo toho, okolo těch dveří, tak hezký mají takový zajímavý partikly. Jo, už můžeš dovnitř? Ne, ještě tady musím párku dát. Dobře. Dobrý, opět máme speedy ráno. Ty, jak to, že to máte, já furt chodím pomalu jak bubble. Tak tady budeš asi hodně dlouho pomalu. Ale prostě já ten speed prostě nedostanu, já nevím proč. No to já taky nevím, venč. Kolik máš jinak smrtí? Smrtí 4. Ty, tak to je dobrý, mám 3 jenom. No tak vidíš, super. A proč se tady točí ten lektvar? Asi jen tak prostě, okej. Okay. Tak jdeme dál, tady máme, jak to už konečně došel, checkpoint. Co si vysměješ? A jdeme po lektvarových knížkách. Mě zajímalo, jestli teda nějaký, dobře, když se tak vezme, tak lektvary jako takový, jako v lidském světě moc nejsou, ale dalo by se říct, že nějaký prvky, jakože, já nevím, nějaká síra a takovýhle věci, tak to je taky vlastně lektvar. Jako jo, no. Když se to takhle zná, akorát to lidi tak nenazývají. Vlastně to byla taková ta starobylá chemie, bych řekl možná, no. Jo. Dobrý, že to je takový jako nebezpečný. Jsem spadl. Dobrý, dobrý. Teď mě zabolilo kladivo. Zabolilo kladivo? Ano, zabolilo. Tam byla díra. Ty jsi umřel až na konci, viď? Jo. No, já jsem si říkal, že to je nějaká děura, že to bude asi ono. Kolik máš teďka smrtí? 5. Sakra. Nevadí, zvládli jsme to. Kolik máš ty? Umřeli, ale nevadí, já 6. To se mi líbí. A teďka se nesmíme nechat rozseknout tady další sekirou. No, já mám 7 už, teda 7-6, pardon. No, proč jsi já 7? Ty vogo, ale to tady přesně jako nevíš, kde je? Vždycky, když tam je děura, tak tam je. No jo, ale strašně jako rychlý to je i. Dobrý, já už jsem na tom konci. Ještě si přijdi, já počkám v klidu, tady si počkám. Já to můžete přesto chodit, já myslím, že nesmíte. Tak nevadí. Nevadí. Dobrý, zvládli jsme to, máme 7 smrtí, třeba to ještě nějak doženeme, tady si radši počkáme. Takový, jo, tady žádný sekrky asi nejsou, tam prostě musíme jenom skočit. Ne! Ty bogo, tak tohle, jo, tam máme jako větší díru, dobře. Tady si počkáme, já si radši vždycky všude počkám. Radši si všude počkám, tady nic není, určitě ne. A teďka tady jedou 2. Jedna, druhá, skáč! Kurňa, taky si chcípla na tom samém, no, koukám. Ano, kolik máš smrtí? 8. Já taky. Sakra, ona mě, nebo ne, já jí dohnal vlastně, pardon. Ne, já, to ty mě. Co ten poťák, ten nic, jasně, tak, jo, po tý pravý. Teďka, ne, oni pokaždý jdou totiž jinak, já to měla předtím taky vypočítaný, ale ona se ta levá opozdila, takže mě ta pravá dostihla. Jo, počkej, to je ta bába. Počkej, já tam ještě nemám, já musela, ježiš, a jo. Tam bude něco mačkat vlevo. Bez zagrace už jsem si možná myslel, jestli náhodou nebude konec, ale my nejsme ještě ani v polovině. Ty bogo, a jo, my se jsme ve čtvrtce tak. Ta ženská mě zabila teď. Jak běží. Ale ne, Mendo, ona nemá plochý hrudník. No, jaký ho má teda? Ona má věšáky. Dobře, o tom se nebude, ale vypadalo to tak. Jo, vypadá. Tak. Dáme srdíčko. Jo, kde? Proto no. Ještě vlastně máme furt jenom 2 srdíčka. Vlevo. Vidím, vpravo. Fakt? No tak od té brány je to vpravo. No to jo, no. A teďka co, my jsme dali pryč ty páky a očividně jako tam musíme ten kanon zmáčknout. Jo, do kanonu prostě vles. Teď tě vystřelí úplně do háje. To je potom další kanon, takže zase ještě vlezeš do dalšího a teď tě vystřelí zase dál. To bylo cool. A tamhle ještě třetí potom. Ještě třetí. Má, ale jako přiznám se, že tohoto obíčko je fakt jako hodně dlouhý, mně přijde. Už to hrajeme 9 minut. To je pravda, za první dlouhý a jako musí se nechat, že i dobře propracovaný, dalo by se říct, že jsme moc rádi, my to máme rádi, když to je prostě takhle propracovaný, zároveň tam je i hudba, má to nějaký cíl, nějaký smysl, nějaký příběh. No právě. Že jsou ty samý kanóny, dobrý, já už jsem se teda konečně někam dostal. Já teda
furt padám do kanonu, tady jsou spajky. Vypadá to, že mi chybí už jenom poslední kanon, do kterého momentálně teďka jdu a teďka bych měla být asi už v cíli. Jo. Já jsem prošel portálem nějakým. Jo, vidím portál, takový zajímavý portál, taková mlha. A máme to a tady, jo, nás něco zabíjí. A kolik máš smrtí? 9. Já mám 10! Tady nic jako neprochází, dobře, tak to je každá druhá, dobře, tady si počkáme, ano. To jsou knížky! Jo, s nějakou magií zase. Ty už máš 10 smrtí, to je tak nemilé. No to je extrémně nemilé. Snad poprvé, co nás Venda předehnal. Sakra. Takže já jsem velice spokojená a doufám, že mi to i vydrží, že se na to zbytečně neumřu ještě někdy, což je dost možný. Ale budu doufat, že ne. Mohla bys jako ale. Mohla bys, jo. Nebudu ti lhát, no, mohla bys. A já tak to si jako vůbec nedivím. Ježišmar, kam to zase letíme? Tak sem, jasně. Já si vůbec divím, že ten kanon tam jako dostřelí. No to jo, no. Jako to musí, to muselo být hodně vymakený. Už se pomalu blížíme, ale jistě k polovině. Což uvidíme, možná to bude na 2 party, protože to je fakt nový, což nám vůbec nevadí, ale... Zase nechci dělat úplně extra dlouhý video, protože to už je takový taky o ničem. A zároveň myslím si, že tam bude určitě ještě něco jako dost zajímavého. A ona je dostala, to nejde zase jako zase tak dlouhý. 11 minut, to ještě nic moc, viď? No, tak jsme v polovině, tak uvidíme. Ale co si říkám, na to, že jsme v polovině, tak jako mám jenom 3 srdíčka, to je nějaký divný, ne? To je další. Dobře, tak 4. A je dobrý, že to srdíčko vypadá jak nějaký bonbon. Ježiš, a jo? Ježiš, já musím ještě otevřít tu druhou bránu. Já ten speedrun tady nemám, zase. Já taky ne. Tak konečně běžíš jako já. A teďka už běžím trošku rychlejš, teďka si uslyšíte rvaní holek, takže až teďka doběhnem do checkpointu, tak Venda si vezme holky, protože si mi tady začaly rvát. Jak magoři, jak koně. A slyšíš to, jo? Jo. Super, máme checkpoint a my si děláme pauzu a Venda si jde pro holky. Holky jsou přemístěný a my jdem pokračovat, protože ano. Chceme dojít až na konec. Říká se, že má 21 checkpointů už, to je docela dlouhý, to fakt. Už? Cool. No. Počkej, ty kráso, a teď se podívej doprava. Tak to se fakt nedivím, že to je jakoby tak dlouhý. Jo, tak to podstatě... se nedivím, že my tudy všude půjdeme. To je strašně obří. Je to hustý, jak tahle ta lávka, nebo ona to nemá být asi lávka, ale jak se hejbe. Jo, no. Někdo umřel. Já ne. Někdo za mnou umřel. Ježíš, zase ten kostlivec tady, no, to mě to nezajímá. To se napovídá, jo. Jo. Vlastně jakoby je to příběh, takže to můžete číst, což my dělat prostě nebudeme. A vůbec nám to jako nevadí, my to odklikneme a jdeme dál. My jsme něco zapli. Tak skáčeme směrem nahoru, asi jsme něco zapli, aby jsme něco otevřeli, nechápeme se, aby nám prostě tam něco třeba vyjelo. Tamhle trošku nechápu to, že máme, tam bylo zelený srdíčko a 2 červený, divný. Nebudu na tím radši přemýšlet, my máme takový výtahy, dalo by se říct, jo. Počkej, kam se mám dostat, ale tečko? Já jo, takže výtah. A to bude druhý srdce, co jsme spustili, už chápu, co tam je teda to zelený. Tady hold musíme počkat, než to jako vyjede zase dolů. Vlastně při tomhle tam si hezky i poslechnete vlastně ty hudby, které tam jsou teďka, což je celkem jako hezká, dalo by se říct. Taková jak z hradu. No taková, jako řekl bych, že tematická, že se k tomu přesně jakoby hodím. Já už jsem teda nahoře, dalo by se říct, a jdeme tam opět něco zmáčknout, celkem dost tlačítek, nebo respektive pak tu je. A mám tady, jež mám, jsme dali pryč nějakou zelenou slizkou vodu, fuj. A máme tady 5. srdíčko, Vendo. Dobře, já už jsem konečně teda tady nahoře. A teďka upřímně nevím, kam mám skákat. Jsi sem? Já jsem teďko dal taky pryč teda teďko tu vodu, a to je, kdyby to bylo někde pod náma někde. No někde pod náma přesně. Jo, já vím co. Neotevřelo se to tam dole. Jo, ty musíš skočit prostě úplně komplet dolů a hlavně se nesmíš dotknout všech těch slizkých věcí, co tam je, no. Vidím, tady skočíme na houbu. Skáču po houbách, protože to je jediná správná cesta jet, co prostě máš úplně hezký mushroom, mochomůrky a smer. Jo, tady byste se tak rozmlátili. Někde by tady měl být checkpoint. Teď ano, máme checkpoint. Já už jsem tu taky. Krása, jdeme dál. Začínají nám tady ty mačety. A tak to je dobrý, to zatím tady takhle hezky projdete. Hezký, jak tam je přímo vidět ten švih jakoby toho, to je celkem takový jako minimalistický, ale strašně hezký, co je tady.
Jo, no. Jsem zmizela ta zelená voda. Dobrá. Vlastně ani nevím, zda umíte přeskočit jenom tu mačetu, anebo i vlastně ten švih. To ti neřeknu. Protože jako jestli vás to zabije, či ne, to nevím. A myslím si, že zanedlouho to zjistíme, ale zjišťovat to sama od sebe nebudu. Chápu, jinak... Fuj, tady něco plave. Je... Ono to mizí? Spavnul někde blbě. Dobrý, už jsem tu zase zpátky. Já jsem jako nebyla až tak úplně na kraji, ale očividně to zaregistrovalo, že jsem extrémně na kraji, tak mě to zabilo. A mizí to, což je dost nemilé. Ty vole, já jsem na to doskočil prostě. Ještě jednou, no. Mně to nevadí, že to jen doskáče po další, po druhé proto, že vlastně po třetí, kvůli smrtím. Tak ty smrti se nedají ani počítat, když vlastně já za to nemůžu. Ale tak, ježišmarja, ty už začínáš být naštvaný, protože jich máš jo. Víc než já. Jo, kolik máš? Vědě vždycky dělá hroznou zagorku. Kolik máš? Já 10. Super, no, to ti další ani říkat nebudu. No fakt ne, to nemůžu říct. Dělej. 18. A tak to nevadí, furt je to dobrý. 19? Ticho. Ano, omlouvám se, tady máme dlouhou uličku a tady u srnička počkáme na Vendu. Máme tady dokonce i taser, nechám ho, k čemu máme taser? Taser? Pravo nahoře si můžu vzít dáreček, který se nám tam odpočítával a z toho jsem dostala taser. Nevím proč. Dík ani nefunguje. Nebo jo? Pravděpodobně funguje. Běž dál! Dobře. Já nechci umřít. A máš ještě ten item? Jo, mám. Dobrý, škoda, že se ho nestratila. To používám, ne! Já tě můžu hezky tady tejzovat. Ne, dobře, používat to nebudu. Už mám dvě smrti kvůli tobě navíc. No, ideál. To je dost nefér, ne? Nemyslíš, aby ti to ne, měla oplatit, aby jsi měl krásných 21? Nemyslím si. Já si myslím, že rozhodně ano. Tady máme i vězně. Tady přejdeme tyhle ty pilíře a jdeme dál. Tady ty úhoři. Úhoři, škoda, že nejsou elektrický. Tyhle ty špinavý hnusný vodě. Dobrý. A tady by bylo nejlepší, kdyby Maki umřela. Umřela jsem u těch dvou. To je dobře. A tak dobrý, jako teďka už začínám pocitovat, že tahleta story je, nebo escape je opravdu dlouhý. Takže už se těším, až to skončí. To se ti vůbec nedivím. Já taky ne. Podělanej úhoř. Už, aha, tady máme další úhoř, jo. Tak tohle je hodně originální. To se mi byl hodně líbí, hodně líbí. Takový to v realitě, když máte nějakou opičí dráhu, no pokud jste někdy dělali takový ten prosávou horoleskou dráhu, chápeme se, tak to tam je a to se vždycky strašně dobře rozklepalo pro ty ostatní, co jdou za váma. Jo, to si nejradši dělala, jo, ty jsi byla ten kazi svět, jo? No, přesně tak, to je tak boží bylo. Jdeme tady po teďka po nějakých kotlíkách, asi od těch lektvarů nebo něco takového. No co si bude, tahle ta celá žumpa pod náma může být jeden velký lektvar. A vlastně když do toho spadneme, tak nám vyroste třetí oko. A dostáváme se momentálně teda ven a máme speedrun a nevím proč ho máme, jo. Já jen doufám, že ho konečně dostanu. Nás něco háže, protože mi přišlo, že za mou nohou se občas objeví, ano, nějaký zelený, ne zelený, červený tlačítko. A no ne, to ona pro nás zase hází ty sekerky. No, něco. A je to vlastně labirint. Jakoby jo, no. Pravděpodobně, tady podle mě najdeš i srdíčka někde, ale tady máš třeba dvě cesty, jo. Tady jsou dvě cesty. Mám nějaký checkpoint, nevím. Jo, vůbec. Ježišma. No, tady to, já jsem tě dohnal. Já vůbec nevím, kam mám jít tady jako... Teď to je fakt jeden velký chaos. Mám mít jako přes tu sekirku? Jo, pokud to stihneš. Jo, stihla jsem to přes tu sekirku jít. Krása. To je hodně jeden velký chaos. No. Všichni to tady fakt jde prostě rychle. Lekpar, ten nechceme, jdeme dál. Checkpoint, jo, skáčem. Checkpoint. Ježišmarja, tady byla nějaká sekira, fu. Dobrý. Ježišmarja. O, jsme pomalí, fuuu. Ne, že ne, teď už, fakt... už jsme na konci, v klidu. Teďko opravdu už si já sám přeju ti konec už. Už jsme na konci, už se tam prostě blížíme, Máme tady krásný strom. Nevím, co s tím stromem, očividně jdeme prostě zase sem, jakože sem. Možná, jestli náhodou ten speedrun jsme neměli mít další dobu, aby nám to vyzbylo až sem. Nevím vůbec. Ale máme tady dlouhou uličku.
která nás zabije, ale dobrý. Půjdeš jenom po jedné straně a ona to přesně vyjde, když se ti to vždycky vyhne, takže skvělý. Nemusím aspoň nikam uhybat. Když má, co tady máme? Sekirky smrti? A oni se pohybujou? Evidentně, ale můžeš jít furt to, rovně, dobrý. Trošičku, no. Bylo to záhadný, ale dobrý. Dostáváme se tady zase asi někam, kde možná s ní budeme bojovat. Jsem zvědavá, jak s ní budeme bojovat, teda pokud s ní budeme bojovat, což pravděpodobně budeme s ní bojovat. Já použiju ten taser na ní. Je, tak to je hezká cesta, to se musí nechat. Ne. Dlouhá, ale už jsme skoro na cíli. Nevím jak Venda, ale já mám jenom pouze 7 srdíček. Já taky. Možná tam byly, možná ne, nevím. Ono je možný, že to bylo v nějakých těch, jak musíš padat, nebo takhle. No jasný, třeba právě. Budeme teda střílet z kanónů. Již to je obří. To je gigaženská. Ty krás, ty oči. Ty ten nos. To je fakt gigaženská. Dobrý, ne? Klikám, vystřelila jsem, ok, celkem dostý to ubralo, 100, teďka kde se objeví, tady, opět kliknu. Ježiš, Berána má laserový oči, ono je ani Superman. No právě, to mě zabíjelo. Dobrý, zvládli jsme další. Na jednu stranu zase to originální tyjo boss fight, jo, což to je pravda. Zírám. To je pravda, teďka ježiš, nevím odkud ty koule šly, ale možná to ani nechci vědět. Z nosu. No, to byly holuby to byly. Fuuuuj, medo. Máme poslední, ježišmeda, klikni to. Poslední, zdáme se to a spadla dolů. Očividně do vody to tak znělo teďka. A nás to vystřelilo taky někam, dobře. Na loď. A tancujem. Podle mě asi jsou to piráti, proto jsme ji chtěli vlastně okrást. Jo, to by dávalo smysl. To tak dává, ježišmarja, to je, ježiš, to je hezký, nevící. Checkpoint a jsme teda na konci, ježiš, to je náš ostrov jakoby. Ostrov pokladů. Ostrov pokladů, jsme fakt jako bohatí. Ok, sedneme si tady. Jo, sedneme si. Tak, tady to hezky ukončíme, já doufám, že se vám to líbilo, bylo to jako hodně dobrý, sice dlouhý, ale to nevadí, možná to bude na 2 díly. Nevím, uvidíme, až to vyjde. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.